Veselý z nového veselý. Reprezentanti České republiky po druhé v řadě získali Davisův pohár. A vás možno bude zaujímať, ako to všetko pred rokmi začalo. Jsme v roce 2007 v šatně české tenisové reprezentace. Ahoj Tomáši. Ahoj Radku. Tyjo, potřeboval bych něco do kuchyně, na salát. O něčem bych věděl. O tom, ako to dopadlo v roku 2012 a v roku 2013 už všetci dobre viete. Ale málo sa vie o tom, že slávne zloženie víťazného Davis Cupového týmu z roku 2013 pre finále v Srbsku mohlo byť úplne, ale diametrálne iné. Po zásahu z hora byl totiž do týmu dosazen nečekaný černý kůň. Hráč s fenomenálním citem pro falešné míčky a údery těsně za lajnu. Našťastie si na poslednú chvíľu tento záhadný čierny kôň zranil koleno.